druhý si dej Manaflow, to je to modrý, no. Čarodějnictví, Manaflow je prostřední nahoře, tak a teď asi tohle, no. No a runy si můžeš nechat takovýhle, asi. Ne, Ignite Ember, na Xerata nikdy. Jseš jako by hraješ hodně na ranč, jo, takže. Jo, rozumím. To si týpek zaplatil coaching? Ne, no, i ty máš dobrý. A jinak stavíš Luden, po Ludenu asi, no to už je jedno. Mám jít jako prostě damage, jo, čistý damage. No, jasně no, full damage. Mám warnout tady? Ne, spíš okay. Třeba běžte do Riveru, ať už asi pozdě, ale můžete vždycky na začátku jít do Riveru a jít hodit warnout třeba na jejich blůčku nebo něco. No, hezky. Chtěl to tak, tak a máš Dark Harvest tak, ty vole. Neskutečný. A hituj miniony. Ať můžete víc pušovat. No, autoatakuj miniony, tak aby se nenahitnul zase. Já... Víš co, chcete jakoby pušovat a poukovat je pod turetou. Takže jak na ně bude tlačit wave a budeš ještě poukovat, tak budou v píči pod tou turetou. Jasně. A vždycky, když chceš trefit kvéčkem, tak nejdřív je slouní Včkem a pak až kástí kvé třeba. OK. No, dej exhaust, bezery. Snažím se. Tak, autoatakuj. Pak dej Včko. A to si. Máš pasivku zase, jo? Jestli na to. Ty mu to nazituješ, ty vole, ty hovoro. To rikolní, no, teďka už. A teďka vem ten krystal na manu, tady ten, no. A vem botu a pink varu třeba. No, a běž na bot. A pak jdeš má Luden a pene boty. OK. A dávej tu pasivku do minionů na cooldown, no. A prostě vždycky je poukni Včkem, pak nakástí Q. Teďka oni jakoby vypušovávají vás dost, no, takže trpíte vy. Čo na botu ten, kdo pušuje, tak vyhrává, a ten, kdo se nechává pušovat, tak mě mrdám, no. Jo, jo, jak se říká, silnější pes mrdá. Tak. A furt do nich něco kástí, no. A nemusíš takhle stát nich blízko, víš co. Teď jsi jel moc blízko, ale teď dostaneš binding a... Učkej. Flaši. No. Já jsem mat, no to je jedno. Nevadí. Teď ti mana třeba nedojde už si podle mě, nebo hodně jako pomalu ti bude docházet mana, když máš ten last chapter. Takže dávají prostě Včko a Kvčko na cooldown do nich furt. Ty vždycky vyběhneš strašně k ním, no. Já jsem zvyklý prostě na AD postavy a tanky, no, takže jak by to prostě pořád jakoby táhne. Můžeš dávat na max range a třeba se aj schovej do buše a z toho buše to kástil, oni nevidí, že to po nich něco poletí. No. Okay. No jo, no. Zabiješ možná kvěčkem tu Morganu. No, to by nějak si lítá kamera, mi přijde nemoc. Ale mě ujíždí myš. No, tak, hezky. Jeda, to je škoda, že tam přišla ta. Je exhaust, truš trudlovi. A utíkej dolů, vole. Hodně ho. Hezky, Samiro, ty vole. No, není to zlý úplně. 2-2-3, mohlo to být dost horší. Mohlo, no. Je to dost solidní. Spíš nechávat to Ečko na ambush s enemy, nebo... Jo, asi můžeš, no. Spíš to používáš defenzivně to Ečko, no, než když se k tebe někdo dostane. Nebo na jistotu a házej hlavně, no. Super, tak jsem mrtvej. Jde. Jako, a zase šel k tomu Trundlovi strašně blízko, víš co? Snad byl k němu a ty můžeš stát fakt jako na max range od nich a trfovat je kvěčkama. A nejdřív si slouví Včkem zase. Víš co? Vždycky jsme to vyhrál. Taky potřebuju. Tohle je moje království. Krasu. Ty vole. Měl jsi skoro už. Já už jsem neměl nic. Je. Já bych možná prodal ten Dark Seal. Ne, můžeš si ho nechat, nařeš. To pak nabereš třeba někde. Vždycky hlavně si vardí prostě River a buše v Riveru, no. Jak jsou takový ty malý buše v Riveru, tak ty vardí. Ale jako hlavně prostě dá si ho toto mít nahraný, jo, což je tady problém. No můžeš, tady si stopni, no. A na kásí Q a trefí. Nádhera. Výborně. Vidíš? A nemusel jít ani úplně k níž. Paráda. Výborně. A vidíš, jaký máš Dark Seal teďka, vole, krásný. S 500 takama. Okej. A vešte pušovat mate teďka. A třeba teďka, když pušujete mate, tak přemýšlej nad tím, odkud by mohli přijít enemy třeba. A tam hoď vardu. No. Počkej odpůjde ty hlavně. Paráda. Už máme 3-4-4. Tak, hezky. Erko? Tam je. Hezky! Okej.
Hezká práce, ale udíkej teďka. Tak teď rekolní a teď můžeš jít tady tenhle ten item, no. Tady ten Horizon Focus klidně. No a vem tu knížku na za těch 900. Teď tam bude drak, tak budeš mít drakovi zavaradit asi. Tak teďka máš draka, spíš zavaradit okolo barona. Plus hoď třeba jednu váru na mě tady. Hoď ti spíš za ty poháry na medu víc. Vidíš tu zničenou tu ratu na jejich? No. Tak tady hoď váru třeba, do prostřed té linky. Já jsem idiot, dobrý. No nikam, a teď budeš hodit várně ještě okolo barona. Já úplně vidím, tyjo, jak strašně trpíš, tyjo. Ne, dobrý, já to možná bude popisu, já nevím. Ne, já si ho spíš nechápu výtoku. O, přijím se mrtvé, sakra. Musíš tam moc pozdě, no, bych řekl. Že ztratil jako 20 sekund na miru, když tam hodil dvě várně. Teďka spíš házej kontrolky do baron pitu, když tam je. Aby tam neměli oni vizi. Tím pádem jsou pod tlakem, že nevidějí barona prostě. A zase stojíš úplně u trandla, víš co? Zbytečně. Utíkej, nekástí nic, jenom utíkej. No, ty jsi mu zase naběhl úplně přímo pod nohy. No jasně no. Víš co, vždycky klikneš dopředu a kástíš spell a nevšímáš si kam běžíš. Ten ale... Dark Seal bych teďka mohl prodat místo toho toto, ne? Asi můžeš, tak a potom o tom běž třeba klobouk, no. A jinak jako to jde docela, není to špatný. No, to bys možná mohl něco. Utíkej, nekástí. Utíkej. Dobrý, máte tam Kejna. Jde to jít in? Ty vůbec nevíš, kam to hážeš, kámo. Hoď Erko a zkusím se trafit. Tak, clean up. Nech si ještě na tu... Tam byl nějaký champ, který byl zónik. To si jsme nechal na něj. Hezký! Skoro. A škoda. Škoda, ale dávě to spíš to Erko na čempy, který jsou třeba slownutí, nebo jsou ve stunu, nebo mají zóny, to se nejlehčeji trefuje. Měl bych jít asi semka. Můžeš k baranovi, můžeš tam, a zapni si sweeper, ale asi tě neviděj. Tady tudy běž, no, hoď Včko do toho buše nad tebou, Včko. Neběž do toho buše přímo. Mhm, okej. Okay. Jenom tam hoď Včko, ono ti dá vizi to Včko, když ho tam hodíš. Nevadí. Já se tak stydím. To Včko má velký range docela, ty jsi ho mohl z toho buše, ve kterým stál předtím, hodit do toho buše nahoru. A tím jsi ho odhalil ten buš, protože to Včko dává vizi. Tyjo, já vím, sorry, je to jako moc, no. Ne, dobrý, v klidu. Ne, tady jde spíš o to, že já už si to tak nějak jako srovnávám v hlavě, ale ruce furt nechtou. Kupitem, idem. Mohl vyžrat ten kill, ale... Hory. Dobrý, jako jo, chápu, měl bych větší, pak jako by dejme tomu damage z toho, jako víc peněz a takhle, ale tohle je rychlejší, ne? No, dobrý, to je hezky. Moje bolest je bez hranic, pěkně, kámo. Jo, těch 7 kilek, ale tak těch 7 kilek si nezvím. Tam přesko teďka tak, utíkej. Pěčko, do té zery. Počkej. Jejda. Jejda. Snažil jsem se, zase jsem šel moc dopředu, já vím, ale říkám, ty ruce... Ne, ale mohl jsi tam 4x trefit zery, ale... Házal jsi to plenkom jiným a pak když jsi chtěl trefit, tak se ti už vyhla, no, nebo sakra. Měl bych pušnout my teďka? Jo, pušni. Ještě tu wave, co tam přijde, tak pušni, abyš... Baron mi třeba, ale dám mi bacha, no, tam někdo není v buši, ale řekl bych, že asi není. Tak, no... Utíkej. Jenom druhý, už jdou, zabijete. Nice, pěkně. Okay. Musíš hodně koukat okolo sebe, a ty jakoby furt koukáš na sebe, jsem, no. Já jsem ji viděl, jako já se koukám hlavně na mapu, víš? No to právě musíš koukat kameru na ty anime hráče, když je vidíš na minimapě, no. Koukám to okolo? No. A koukuj. Ale nechoď k ním až. Dobré. Ty vole, ale... Pičo, jaký lagy, vole. Hezky. Poukuj. Stuna jak za ustézery musí dát, asi přijde k tebe. Mrtvá. Dobré. No tu a vešte na mid Aram prostě a napíším all mid, gokoti a jdeme. Dle rozkazu. Tak, all mid, gokoti. Výborně. No, běž teďka možná na top za Ornem. A tu vidím, jak si nechce prostě jít, vole to ukončit. Utíkej. Kvěčko. Piči, mě ta kamera zaujela. Já. Klidně tam flashní a běž po nich prostě.
Hezky. Jo. Ty pekná. Prejdáváš no scoopy. Jo, ale nevíš, nevíš, ale ono to vychází. Ale ono to vychází. No, jako, paráda, nepošuj miliony, já to se vyseru, hitu mi tu rety prostě. Jak zaustí jde, jestli skočí k tobě, jo. No, hotovo. Nexus hituje, hlavně. Vždycky. Vždycky, když můžu ukončit, ukončit. Nezdržuj to by, dál. Většinou to dělám, no. No, okay. Někteří lidi nechcou ukončovat. No, ale vidíš, sakra. Otočili jsme, ale mi se hraje na hovno, když ti někdo mluví přes rameno a furt ti do toho kecá. Jako, ale upřímně, já jsem aj soustředěnější trošku, takže... Jo, tak taky akorát bych byl asi, no. Akorát by ta ruka prostě furt háže tak jako do prdele. Takže dobré. Naučit se na tom supportovi prostě nějaký dva milí, no dva prostě spellcastery a... No a nějaký... klidně mi můžu hrát jenom toho Xenata. Čím líp se naučíš jednoho čempa, tak tím prostě to bude lepší.